Já jsem Martin a pro ty, kdo mě zatím neznají, tak jsem ten člověk, který píše tu ten blog. A říkám to tady po každý, takže už počítám, že ho každý viděl, ale přeci jenom, kdyby ho ještě nikdo neviděl, tak se na něj podívejte. To je vlastně jediný důvod, proč to tady ukazuju. A dneska vám budu povídat o nástroji, který se jmenuje Ansible. Ale mě někdo říkal, že nemám chodit, že jo? Přitom já se hrozně rád chodím. Tak já nebudu chodit. Nástroj Ansible je nástroj, který by vám měl pomoct s deployem stránek někam. Deployem trošku složitějších stránek, než je GitHub Pages. Když to dobře půjde, tak já vám ukážu... Ne, že bych to měl teda připravený teď. Dobře. Na konci je nějaká aplikace, která je na localhostu a když to dobře půjde, tak to na konci poběží ve Frankfurtu na serveru, který ještě teď neexistuje. Taková je teorie. Tak. Já to vezmu nějak postupně. Pamatujete si tento nástroj? Kdo ho kdy použil, nebo... Jo, vy se hrozně stydíte. Já jsem... Občas nevní zbytí. Hele, jakoby... Já si uvědomuji to, že když se pohybuju na Posobotě, tak tady jsou lidi úplně jako neuvěřitelných vzdělání na neuvěřitelných projektech, ale jako prakticky se setkávám s tím, že tohle je nástroj, který... Kéž by ho některé firmy používaly. Nicméně, já jsem ho taky použil, já se k tomu hrdě přiznám. Já si myslím, že na něm není nic moc špatného. Kromě toho, že pro moje účely začal být v určitých chvílích nedostatečný. A ta chvíle nastala v okamžiku, kdy to přestalo být spolehlivý. Jeden čas třeba na to měl právě ten můj blog. Tak třeba i proto jsem ho zmiňoval. A stávalo se třeba to, že jsem nahrával na server nějaký věci a v půlce to prostě selhalo a to je napitel. No, já si myslím, že to je napitel. Takže jsem musel zase znovu se celý spustit a tím, že vlastně ten nástroj funguje tak, že to odesílá z mojí mašiny někam na server, tak jsem to prostě neměl dobře vyřešený a moc se mi to nelíbilo. Já jsem zapomněl, kdy jsem začal. Tak mám na to mít 20 minut plus otázky, tak si myslím, že to bude rychlý. Taková evoluce toho působení, který mě potkal, byl skript upgrade SH, což je... ukážu. Nebo vysvětlím, o co nám šlo. Je to skript, který jsem potom používal na jiném projektu. Ten projekt byl jakby docela velký a šlo tam jako o dost. A sloužil k tomu, že mě měl zjednodušit tu moji práci a nahradit ten FTP deployment. Bylo to napsané vlastně v Bashi a musel jsem udělat to, že jsem se přihlásil na server, tam jsem spustil nějaký ten upgrade SH a modlil jsem se, aby to fungovalo. Prošel jsi si někdo tímto stádiem někdy? Jo. Já si myslím, jako, že to je jakoby v pohodě, protože ten skript není vůbec napsaný blbě, nebo jako když to člověk napíše dobře, tak na tom není jako co skurvit. Ono to má jako jiný neduhy. Jeden z neduhů je tohle, kdy já jsem ten skript napsal někdy ve svým mládí, programátorským, a protože ono to fakt jako funguje, to funguje. Tak jsem se rozhodl, že to pak pustím ještě na jeden projekt a ten projekt se nějak chytil a ty lidi jako úplně nevěděli, co za tím stojí, že to vlastně není něco, co by mělo se dál šířit a že to je jenom takový dočasný můstek, protože to bylo potřeba udělat. To byla největší chyba, co jsem kdy asi udělal. Protože potom se z jednoho kanálu na Slacku stalo něco takového. Ale jakoby to, co chci říct je, že to nebylo vůbec nic špatného. Naopak, každá ta procedura byla napsaná tak, aby pakliže selže, tak se to nějakým způsobem zastavilo. Nicméně celý ten koncept byl postavený na tom, že to vlastně je skript, který
na začátku začne, na konci skončí a je tam napsáno, co se má stát. Čili je to popis celý té procedury a to není úplně nejšťastnější. Proto bych se chtěl vrátit k Ansible. Já to tam potom mám někde popsaný, ale pár slov a pak ukážu, jak to funguje prakticky. Asi na začátek bych měl říct, že pokud někdo používá nějaký nástroj, který je k tomu alternativou, jakože potom ještě na konci ukážu nějaký zdroje na ty nástroje, tak je to úplně v pohodě a vy nejste cílovka, který to říkám. Cílovka jsou ty lidi, kteří buď to nemají ani ten FTP deployment, mají FTP deployment, anebo mají svoje nějaké řešení. Takže teď jakoby nabízím nějaký o něco lepší řešení. Ansible používá pro svoji konfiguraci YAML formát, což je formát, jste tady všichni netaři, nebo symfoniáci asi, kdo je symfoniák? Tak vy víte, co to je, a kdo je netař, tak YAML je jakoby špatný neon. A jako mě třeba hrozně zaujalo to, že tohle je fakt jako soubor, který když dáte do YAML validátoru, tak je to prostě validní. To mě třeba jakoby přijde zvláštní, ale je to tak. No, budíš. Ansible se popisuje právě v YAML formátu, kdy si napíšu vlastně nějaký vstupní soubor, čemu se říká nějaká hrací kniha, nějaký playbook, a do něj si napíšu svoje hry, které se mají stát. Konkrétně třeba tohle bude naše hra, kdy vezmeme tu aplikaci, kterou jsem ukazoval před chvílí, a nahrajeme ji na AWSko. Zúrazil jsem tady vlastně dvě části. Jedna část jsou hosti, to jsou ta cílová destinace, kam potom ta naše aplikace doputuje. A to jsou vlastně ty web servery nebo obecně nějaká infrastruktura nebo nějaké zařízení, který má IP adresu, se kterým může ten Ansible pracovat. Nemusí to nutně být jenom web server, protože tímhle nástrojem můžu obstarávat fakt jako celou infrastrukturu od databází přes load balancery, co já vím, co všechno. Ale dneska to bude o tom web serveru. A druhá část jsou role. Já jsem sem hodil rovnou role, stejně to každý používá takhle. Kdybych sem nedal rovnou role, tak vlastně tady budou jakési tasky, což jsou úkoly, které se musí provést. Jenom kvůli organizaci jsem to rozdělil do několika rolí, kdy je tady ta první role, kde možná bych měl vysvětlit, není to tak, že bych za chvíli šel a zapnul si virtuálku, což teda udělám, ale začali nějakým způsobem nastavovat. Já ten nástroj používám i k tomu, abych si zapnul nějaký svůj surový virtuální stroj a nějakým způsobem si ho i rovnou nakonfiguroval. Ten první úkol právě třeba dělá to, že nainstaluje třeba Vim, nainstaluje Git, nebo já nevím, jestli je to zrovna takhle v tutom úkolu, to bude možná třeba tady v tuté roli, v tuté sadě úkolů, který se mají provést, tak tady se nainstaluje třeba Nginx, nakonfiguruje se ten web server tak, jak by měl fungovat, včetně svých konfiguračních souborů. A vlastně v poslední sadě úkolů, v té mojí poslední roli, se provede to, že se ta aplikace nainstaluje, konkrétně v tomto případě se stáhne z Gitu, z nějakého nastaveného repozitáře, a celý ten deployment je v tomto jednoduchém případě udělaný tak, že se v podstatě ta aplikace vyresetuje na origin, master a v tomto stavu zůstane. To, proč třeba FTP deployment pro mě přestal být dostatečný, kromě tého spolehlivosti, je, ačkoliv to umí, tak proto právě vznikl ten upgrade SH, je potřeba udělat spoustu dalších úkonů, jako jsou smazat cache, vygenerovat si doktrinní proxiny, spoustu dalších prostě úkolů. Není to jenom o tom, že bych si udělal reset na ten origin master head a tím to pro mě končilo. Ještě předtím, než skočím do toho dema, jsme zhruba tak v polovině, tak se zastavím u slova idempotence. Je to
pojem, který se kterým Ansible hodně pracuje. Víte jakoby, tak nějak, co to znamená? Setkali jste se třeba s tímhle, jo, tak vy vzadu jo, ale pro vás to není. pokud bych měl, já použiju stejný příměr, jako je v dokumentaci Ansible. Já si myslím, že je dobrý. Jde v podstatě o to, že když chci jet do Liberce a už jsem v Liberci, tak nemám kam jezdit. Takže když chci, teď to vezmu v příměru s webserverem, když chci nainstalovat Nginx na poslední verzi a tu poslední verzi už mám nainstalovanou, tak nemám co dělat. Takže všechny ty role, celý vlastně ten playbook, který je tam napsaný, tak by se měl chovat právě takto, že uvidíme za chvíli, při prvním projetí všech těch úkolů se ta aplikace včetně toho pozadí nastaví a při druhém spuštění už by se teoreticky nemělo stát nic, protože už je to nastavený. Samozřejmě, když se potom něco změní, tak je potřeba to změnit. Kdyby se třeba Liberec přestěhoval o 5 kilometrů, tak je potřeba zase do toho Liberce dojet. Řekni k tomu. Může to být napsaný i blbě. Ansible je v tomhle špatný. To je právě jako rozdíl deklarativního a imperativního přístupu. A Ansible, jeho playbooky se dají napsat tak blbě, že tam jakoby člověk popisuje to, jak se tam dostane. A i ve starších recenzích Ansible je popsáno, že je to právě ten přístup, kdy se to popisuje. Nicméně je lepší to právě psát tím deklarativním způsobem, kdy se popíše, jak by ten cílový stav měl vypadat. Ano, souhlasí se mnou. Inu, pojďme si to ukázat. Já jsem, ne, že bych byl nějak úplně super připravený, ale aspoň uvidíme, jestli to jde udělat nějak jako rozumně rychle. Teď to, co dělám, tak si zakládám nový virtuální stroj v cloudu. Nic jiného nedělám. Jasně? Tak. Teď, když chvíli počkám, tak ho budu mít hotový, což už bude zhruba tak teď. Tak teď už mě běží ve Frankfurtu nějaký stroj, na který to budu rvát. To je jenom spíš tak, jako abyste mi fakt věřili, že jsem to doma nepodvedl. Já si jenom skopíruju, kde vlastně je. Vidíte to? Je to vidět v pohodě, nebo nemusím to zvětšovat? OK. Já udělám jenom takovou opičárnu, že si jenom změním, kde je. A teoreticky... jasně. Jsem tam. Teď jsem v tom serveru ve Frankfurtu. To už bych teď klidně mohl zavřít, o nic nejde. A teď se podívám do té aplikace. Ta aplikace, jenom abych to uvedl nějak. Jo, ještě udělám to, že teď vezmu tuhle adresu, což je nějaká moje public DNS, moje adresa veřejná, bez toho, aniž bych si kupoval nějakou doménu. Prostě když přistoupím potom na tuhle adresu, tak tady bych měl vidět tuto aplikaci. Ta aplikace, tohle je jenom introspekce nějakého GraphQL API, je to prostě jenom výstup toho, co všechno to APIčko umí. Je tam toho mrtě, ale to prostě jakoby to je jenom vychází z GraphQL, samotná aplikace celkem nic moc zatím neumí. A teď vlastně co budu za chvíli dělat, tak já to budu spouštět tímhle příkazem. Já to zatím to nebudu dělat, jenom abych to ukázal ještě předtím, než to spustím, tak abych trošku o tom povykládal. Tak já vlastně spouštím ten Ansible, spouštím playbook a ten můj playbook je právě tady nějaký ten deploy YAML, což je deploy script, o kterým už jsem, který byl vlastně na tom slajdu. Já ještě udělám to, že
Počkejme, tady si třeba otevřu. Sorry. Tak. Není to moc vidět, ale dobrý. Tak. A tady je vlastně ten můj playbook, kdy jsem nazval, dal jsem nějaký název tomu playbooku, mám tam nějaký ty hosty a zastavím se teď u těch hostů, to bude asi nejlepší. Podíváme se teď, tady jsem vlastně v tom repozitáři, podíváme se teď, s jakýma hostama o jakých ví. Teď v tomto konkrétním případě ví, že existuje vlastně ta moje EC2 ve Frankfurtu a s tímhle virtuálním strojem bude pracovat. Já potom ještě v druhé části toho dema ukážu, jak by se to chovalo, kdybych chtěl udělat tady to třeba na deployu jakoby na tři stroje najednou. Do toho Frankfurtu a ještě si to k sobě dám dvakrát na localhost, právě do toho TMP, který jsem si tady otevíral před chvílí. Nedívejte se. Teď dělám ošklivosti. Tak. Už to mám připravený na to, abych mohl dneska povídat na prezentaci. Tak. Tohle zatím schovám. Ukážu vlastně ty hosty. Ty hosti... Mám v rootu té aplikace. Mám nějaký inventář těch mých strojů. Ten inventář jsem si ho dal jenom do Ansible CFG, mohl bych ho dát normálně jako parametr do příkazové řádky. A tím jenom říkám, kde najdu ty svoje hosty. A ty moje hosti jsou nadefinovaný v nějakým inventáři mých strojů. Konkrétně tady nejzajímavější je prostě ta první část, kdy mám ty servery v AWSku, plus ta druhá sekce je vlastně jejich společná konfigurace. Tady je potom příklad, kdyby se to lišilo, mám vlastně nějaké svoje dvě cílové destinace, což je teda u mě teď localhost, ty se nainstalujou sem, a ačkoliv mají některé společné konfigurace, tak se některé konfigurace liší. To jsou ty samotní hosti. A pak jsou role. Ty role jsou ve složce rolí, kdy... Kdy vlastně na základě konvence se očekává, že tam existuje nějaký main YAML. A tady je třeba vidět to právě ta... To, jak se popisuje ten cílový stav, jak by měl ten server potom vypadat. Já vím, že si chci nainstalovat Vim a chci ho mít v poslední verzi. Takže neříkám to, že by se měl provádět nějaký YAM update, ale říkám, chci, aby ten Vim vypadal prostě, nebo aby ta cílový stav vypadal takhle. Podobně jsou vlastně popsaný další věci, jako je třeba, nevím, Nginx je popsaný podobně a není napsaný úplně jakože nejinteligentnější, je napsaný tak jako prostě, abych vám to teď mohl ukázat. S tím, že existuje něco, čemu se říká handlery. Handlery jsou zase ve svojí podsložce, s tím, že handler já si můžu nazvat, což je tohle název nějakého toho handleru. A když nainstaluju ten Nginx, tak můžu potom zavolat vlastně ten handler tak, že mu prostě řeknu teď proveď nějakou tu akci a on mi provede to, že mi zrestartuje ten Nginx třeba. Jako příklad. No a potom, co je podle mě taky hodně důležité. Těch věcí, co se nám dá dělat, je víc, ale není na to úplně čas. Spíš co se dá ještě, co mi přijde zajímavé, jsou právě šablony, kdy třeba proto, aby mě fungoval Nginx na tom serveru, tak konkrétně teda, aby mi fungovala ta stránka, tak ta stránka potřebuje mít nějakou konfiguraci. Ten server nedělá nic jiného, mám tady jednoduchý config, v zásadě je skoro defaultní,
krom toho, že prostě, aby mi jela netí aplikace, tak musí být nastavená takhle. A mám tady použitou proměnou, kterou jsem si nadefinoval třeba v těch hostech. Můžu si ji nadefinovat v konfiguráku nebo mít ještě přímo variables v, jako podsložku. Takže to je spíš jenom tak, jako abyste viděli obsah toho, obsah celého toho playbooku. A vrátím se zpátky na tu po sobotu. Tak. Takhle si můžu vypsat, vlastně teď tady vidíte, co se všechno bude dít, kdy je vidět, že se jedná o nějaký playbook, je to nějaká první hra, má takovýhle tásky, které jsou rozděleny do takovýhle rolí. To jsou jednotlivý ty role, do kterých spadá ten task. Plus ještě můžu vlastně mít u těch jednotlivých tasků nějaký tagy a spouštět potom jenom vybranou podmnožinu těch mých tasků. A abych jenom nekecal, tak to zkusíme spustit. A pokud to všechno půjde, tak to půjde. A pokud to nepůjde, tak končí moje přednáška. Teď to spustím a všimněte si, že se začíná něco dít. Konkrétně se nazbírají informace o tom mým serveru, což nevím, jestli to tam vyplý, nebo to tam je. Je to tam. A začínají se provádět ty moje jednotlivé tásky. Konkrétně ty žlutý, to jsou tásky, které je potřeba provést, které jsou změněné od toho stavu, který já očekávám. A ty zelený, to jsou tásky, které už nebylo potřeba provést, protože už v tom stavu jsem. Typicky třeba, když se podíváte nahoru, úplně první task je na instalování Vimu. A nicméně na tom Amazon Linuxu už Vim je nainstalovaný, takže není potřeba nic dělat a tím pádem jsem v tom svým koncovým stavu a mám hotovo. Jo, teď se instaluje Composer, ale instaluje se ve Frankfurtu, takže počkáme jenom, až se to natáhne do Frankfurtu. Za chvíli ukážu, jak to funguje vevnitř, ale jo, už to doběhlo. Tady je vidět, že proběhlo half otázku a bylo 18 změn. Já teď ukážu, jak by měl vypadat ten playbook napsaný tak, aby byl idempotentní. Všimněte si, že je to teď zelený, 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 protože on se podívá na ten stav a zjistí, že už je to hotový a není co řešit. Ještě je tam taková ta namodralá zelená, to je skip. A to je vlastně jakoby manuálně vynucená ta idempotence, nebo kdy třeba nějaký lepší příklad. Jo, třeba, já nevím, třeba tady ty cache, pakliže nenatahávám novou verzi, není co dělat, tak nebudu ani mazat cache. To, jak to funguje, je vidět potom, když si spustíme trošku nějaký debug output. Až se to nějak jako ustálí, tak bude vidět, že Ansible u mě na lokálním počítači posílá do Frankfurtu jenom SSH příkazy. Nějaký jakože, no jenom SSHčka a nic jiného nedělá. Tady si všimněte hlavně třeba toho, co se mi na tom osobně líbí, že já jsem do toho Frankfurtu nic nedoinstalovával, nepotřebuju tam mít nějakého dalšího klienta, se kterým by to komunikovalo a nějakým způsobem to pracovalo. Jo. Teď ukážu ještě to s tím localhostem, když přidám další dva stroje, které ale jsou ve stejném playbooku, ale je to jiná hra. Čili teď, když to spustím, tak ve Frankfurtu se nebude dít nic, ale potom se mi začne něco dít na localhostu. Tam vlastně já nechci, aby se mi konfigurovali, jo, tady už mi to frčí ke mně, nechci, aby se mi konfigurovali takové věci, jako je třeba instalace Vimu, Nginx, to mám prostě sám, ale chci jenom, aby se mi nainstalovala ta aplikace. Spíš jenom příklad toho, že to jde a že to jde na více strojů poměrně elegantně. Tady třeba je vidět to, že tak, jak jsem to nastavil, třeba to nejde ani v pořadí, protože tak, jak jsem to nastavil, tak je to nastavený tak, aby to
co nejrychlejš na ty cílové stroje vyhrnulo. Takže teď, když to spustím, tak vlastně mám obstaraný jakoby tři virtuální stroje v tuhle. Prosím. Jo, strategy free. Tam jde nastavit několik strategií. A teď tady je vidět, že prostě sedm úkolů šlo na ty local hosty, ale už neprošlo žádnýma změnama. Právě ta strategy free, nebo obecně ta direktiva strategy, tato, tak ta vlastně řídí to, jak se to začne na ty cílové destinace nějakým způsobem propagovat. Takže to může být prostě třeba, že jeden stroj bude čekat na druhý stroj bude čekat na první stroj, nebo se to tam vyhrne co nejrychleji, nebo se to tam vyhrne nějak paralelně, ale zároveň jako třeba jenom maximálně 5 paralelizací a takhle. Tak a teď, no. Jak si to nastavíš, no? Když si to nastavíš blbě, tak to budeš mít blbě. Ale jako by jo. Teoreticky to jde. No rozhodně. Proto jsem jako tady ukazoval, že mám tu local machine a právě jsem si rozdělil ty role tak, aby mě jakoby tam jali jiný úkoly v podstatě, jo. Tady to není závislý na... Jo. No, v tomhle Ansible byl trošku blbej. Jsou jako alternativní nástroje, který to řeší trošku elegantněji. Tady, jestli jsi si všiml, tak já mám třeba takovýto JUM, ale u sebe na počítači mám APT. Takže v tomhle případě si myslím, že jako Ansible má velkou slabinu. Ale to prostě už vychází z principu toho nástroje a jak jsem říkal, pro lidi, kteří používají už nějaký něco lepšího, jako je třeba nevím, nějaký Chief nebo bůh ví co, tak ty to prostě mají vyřešený jinak a teď se vás rozhodně nesnažím přesvědčit, že tohle je lepší. Ani náhodou. Je to alternativa. A fakt jako jo, mám pokrok nějakého srovnávání, takže si to necháme někam třeba na diskuzi k pivu. Tady je právě třeba vidět to, že ty rozdílný sady, které se tam provedly, jo, že ve Frankfurtu prošlo 5-15 tásků, ale u sebe prostě je jiná ta struktura té hry. Tak a teď jsem chtěl ukázat takovýto velký odhalení, jestli to bude fungovat. A jestli to bude fungovat, Jede to tam. Ale, takže výborná věc. Počkejte si na přednášku z 80. po soboty, kde se o GraphQL mluví. Je to fakt super. Ale když se to povedlo, tak já budu pokračovat dál. Ale já už v podstatě končím. Já už bych i dokonce musím skončit. Existuje něco jako Ansible Tower od Red Hatu, což je GUIčko nad celým tím Ansiblem a abych to zkrátil rychle, budete to určitě chtít, když budete dělat nějaký continuous integration. Dá se to udělat i bez toho, ale tohle nad tím staví nějakou jako vyšší kontrolu, kde se dá kontrolovat, kde se dá dívat na práva, dá se tam dělat nějaké audity, blablabla, kontrolovat vlastně ty stroje jednotlivé, které existují v celém tom Ansible clusteru. Podívejte se na to, není na to teď čas. Nějaký další linky pro nastudování. Vybral jsem 3 články. Všechny si myslím, že jsou fakt dobře napsaný. U některých jsem neúplně souhlasil. Tenhle první od Google porovnává nějaké další alternativy. Je na tom článku zajímavý to, že popisuje, co je to masterless, anebo co to znamená, když je ta architektura s masterem. Teď si právě, že jsem třeba dělal deploy bez nějakého master serveru, prostě jsem to od sebe nahrnul někam dál. Když člověk bude chtít dělat nějakou trošku víc enterprise jako aplikaci toho použití tohoto nástroje, tak to bude chtít ještě nějaký mezičlánek. Další článek ukazuje, proč nějaká firma použila Terraform místo těch dalších nástrojů, které existují, včetně Amazoního. Zase je to zajímavý článek, zejména z toho důvodu, že tam rozepisuje má tam vlastně 4 kategorie a rozepisuje celou tu problematiku těchto deployů, ať už se jedná o tu idempotenci, nebo právě o ten popis versus cílový stav. A 15. superový článek, jenom kvůli tomu, co tam ukazuje. Jsou to v zásadě jako jednoduché věci, ale je dobrý je vědět a přečtěte si to. Dokumentace, samozřejmě, že dokumentace. Já to ještě zmíním. Teď tady třeba, když jsem měl tu aplikační task,
tak on tady pracuje s Gitem. Je to nějaký vestavěný modul. A opravdu jako velmi, velmi důrazně teď doporučuji využívat tyhle moduly. I Ansible sám bude prskat, když je nebudete používat. Těch modulů je jejich kvadrilion. Umí úplně... Je toho fakt mrtě. Takže když potřebuji pracovat s Gitem, tak neřeším nějaký git, commit, git update. Použiju modul git, který je přímo napsaný tak, aby byl idempotentní. Takže při prvním spuštění udělá git clone, ale při druhém spuštění už udělá jenom nějaký git update. Nebo git pull teda, sorry, zamotaný. Tak, nebudu to zdržovat, podívám se, co tam ještě mám. Nic, děkuji vám za pozornost.